Prosím tě, Františku, můžeš mi vysvětlit, co to táhneš? No co, na bušty, ne? To nemyslíš vážně, to nemůžeš. Uh, prosím tě, já nemůžu, ty jsi tady první, co se cpe burstama. Hele, to je teď jedno, ale prostě tohle je krádež. Z lesa si můžeš odníst větve jenom do 7 cm průměru. Víš, kolik je 7 cm? No, asi, že vím, ne? Takhle. Tak pojď. Je že ty to taky naděláš.